Čau lidi, vítám vás na mém kanále Patrix1 a dneska se ochutnáme tyhle nový chipsy s příchutí zakysané smetany. Takže jdeme ochutnat. Nejdřív si čuchnu. Smrdí to trochu, ale to nevadí. Jsou mega dobrý. A navíc není tam ani tolik cítit jakoby ta smetana, ale víc jako kyselější chips a vypadají takhle. Jsou trochu bílý, ale jako mega dobrý a dávám bych tomu asi tak 7 z 10. Takže uvidíme se u dalšího dílu, zatím čau.